Přátelé, kamarádi a milovníci aut, já jsem moc rád, že můžeme být zase zpátky a je tady dneska první díl, v kterým musím přivítat úžasného hosta, mýho kamaráda, a není to nikdo jiný než zpěvák Honza Bendík. Ahoj, zdravím. Ahoj, čau kamaráde. Rád tě vidím. Za pozvání. Jsi hrozně hodnej, že jsi dojel. Jaký auto bylo tvoje úplně první, který jsi řídil? Tak to si vzpomínám velmi dobře. Byla to Škoda Octavia. Octavia, ne? Octavia jsi měl. Octavia byla a nejlepší úplně... auto, tě říkám, nejlepší. To nejlepší. Říkají úplně všichni. Akorát teda tam byl největší problém v řazení. No. Jako, teď už jsem v pohodě se řazením. Ale divím se, že jsem ten řidičák s tím manuálem dal, protože mě to pořád všude chcípalo. Pokud to dobře chápu, tak to bylo tvoje první auto, který jsi měl jako vyloženě na autoškole. I to. Takže ty iPo. Ale to dělá hodně lidí, že v tom, co se naučí v autoškole, tak pak to auto hrozně chtějí. Já jsem ho vyhledával, protože mě se s tím pánem, vlastně s tím mým instruktorem nebo s tím... Suprově jezdilo. Strašně dobře jezdilo. Říkám, to auto chci mít a s tím se chci učit. To mají fakt všichni tak. No, vydrželo mi 2 měsíce a pak jsme měli jiný. Pak jste měli jiný. No, samozřejmě to mi nabízí hnedka otázku. Měl jsi někdy auto nehodu? Ježíš Maria, fuj. Ne. To je skvělý. Ne, nikdy, ale jednou jsem řídil, si pamatuju, z Brna a bylo otřesný počasí, tak extrémně pršelo, že fakt ani stěrače nepomáhali. A teď jako jsem chtěl zajet na benzínu, že jo, abych tam zastavil. A teď ten sjezd byl tak jako zkreslený, že jsem vlastně, to se nedá ani popsat, ale vážně jakoby jsem narazil málem do takového toho, já nevím, tam byly takový ty sudy s těma vodama jo, a nevím jo, co. Tak do toho jsem málem sjel a to byl asi můj nejhorší zážitek, ale díky bohu jsem toho jako vytočil a tam jsem se ještě oklepával asi tak hodinu, než přestalo pršet a zlepšilo se počasí. Auto musí být součástí nás, že jo, tak to přesně je. Tak. A musíme jezdit v něčem, co nás baví, což ti musím na rovinu říct, že to, co si dneska dovez, to je nesmysl. Já jsem si říkal, přijede nějakým SUVčkem pěkně na pohodičku, tohle a ty přijedeš takovouhle kobrou. Hele, SUVčka miluju, s nima jezdím na koncerty, právě s tím Mercedesem, jasně, který mám, a nemůžu si to vynachválit, ale tohleto, s tímhle se tak trošičku bojím jezdit na koncerty, protože se bojím, že by mi to tam někdo mohl prostě sjet. Jasně. Ten Mercedes je mnohem pohodlnější než tohleto, protože ale s tím jezdím. Ale tak tohle máš na zábavu. Tohle mám spíš na zábavu, Chevrolet, třeba na výlety. Ano. Přesně na ten loket z okna, jak jsem na tady mluvil. Na loket z okna, hudba na hlas. Chevrolet Camaro, 8válec, kolik koní? 460. Takže skoro 500 koní. To už je docela odvaha to krotit na té cestě. Jo, tak já jsem v pohodě, jo? Řidič. Já jsem dobrý. Tak na pohodičku. Na pohodičku, přesně tak. Já si užívám to krásné auto. A je to prostě to nejlepší. No, děkujeme, že jsi dovezl takovýhle klenot. My ho samozřejmě otestujeme, projedeme, no ale my jsme ti na výměnu dovezli taky něco zajímavého. A plachta je na tom proto, aby si mohl tipovat. Já ti budu samozřejmě pomáhat, neboj se, nebudu ještě odkrývat, ale zajímalo by mě, můžeš si to klidně pohladit, když budeš chtít, protože někdo podle samozřejmě tvarů, že jo, zrcátek. Já poznám podle loga, že jo. Počkej, jasný, tak to mám. Ne, mám. Nekecej. Ferrari. Ne. Ale můžeš pozvat ještě jeden pokus, pojď. Nevím, kámo. Dobře. Pojďme, odhrnout. Nebudu tě trápit, jdu odhrnovat. Porsche, že mě to nenapadlo, tak jsem blbej, nebo co? Tak jsem blbej, to je Porsche-átko. Ježíš, a ten je teda, ten je krásný. Na to se těším. Porsche 718 Boxster. 300 koní, necelých 1,5 tuny váhy. Dělá z tohohle mikromazla opravdu zbraň.
Stop. Ještě než se rozjede tenhle díl, tak musíme poděkovat našim sponzorům. Není to nikdo jiný než náš dlouhodobý partner ahyfi.cz, samozřejmě i Monster, Mivardy a CZ Wrappers. No a za mnou, jak jsi mohl všimnout, je Porsche Boxster. Pokud by ses chtěl projet v tomhle úžasném autě, navštiv stránky showdrive.cz a pokud by si dokonce chtěl tohle anebo jiný auto koupit, tak na jankubík.eu. Jeho obrovskou výhodou je vlastně tady tenhle ten model, je poslední model, který z od Boxsteru vůbec můžeš řídit v rámci Porsche. A obrovskou výhodou je, že je neuvěřitelný na cestě, je to spíš okreskový auto. Mm-hmm. Není to úplně jakoby auto určený třeba jak tohle na rovinky, na velký výkon. Jo. Je to spíš auto určený na zábavu, na okresky, na cesty. A tím, že nám dneska svítí a máme, budeme si lhát, skoro 30 stupňů, tak si tak můžeme dát loket z okna. Můžeš si sundat dokonce střechu a vyzkoušet si jízdu bez střechy, což si myslím, že tě potěší. Chtěl jsem hlavně, ať se můžeš dneska pobavit. A tohle auto to 100% splní, takže já doufám, že máš radost. Mám velkou radost, akorát se normálně stydím, že mě to podle tohodle nenapadlo říct, že je to Porsche. No, nevadí. Tak, jdeme si vyměnit klíče a můžeme vyrazit. Prosím, děkuju. Let's go. Už jsi zabydlený, koukám. Tak si to užij a frč. Ahoj. Děkuju, ty taky. Chevrolet Camaro, auto, který jsem na rovinu ještě neřídil. Jsem moc rád, že mi ho Honzík dovez. Hnedka ze startu tady vidím, že má obuto, což on neví samozřejmě, pneumatiky Davanti. To je taková stlačená tma. Vyzkoušíme to za jízdy, jak to funguje. Každopádně, než se vůbec dostaneme k tomu, že se pojedeme s tímhle krasavcem projet, tak to vememe k detailerovi a pořádně mu to umyjem, vyčistíme, ať to auto má od nás hezký. Auto už jsme samozřejmě Honzíkovi umyli zvenku, jak si můžete povšimnout. Mimochodem, to umývání jsme se rozhodli nově zavést, protože si myslím, že by mohl dostat náš host vždycky takhle krásně umytou káru, ale než se dostaneme na detailing interiéru, tak musíme samozřejmě udělat šmejdění. Samozřejmě tím, že tohle auto je sekundární auto Honzy, tak samozřejmě není až tak dezolátním stavu. Kluk by měl být čistotnej a tohle je opravdu katastrofa. A co má pod loketkou? To je strašný. Dívej se, tahle vylitá káva tady, to snad nemyslí vážně. A ještě klíč od Mercedesu. To je samozřejmě plusový. Nějaký klíče od domu, tak si je skopíruju, půjdu se k ním kouknout večer, jaký to mají doma. Vůně, moment. Tak tahle je libová. Pozor, řidičák. Honzík na řidičáku. Pěkný kluk. No ne? Pěkný. No, jenže, přátelé, tohle je tak všechno, co tady mají. Jediná věc, která mě na tom autu doslova irituje, tak je to ta barva. Tuhle barvu nemám rád, nemusím jí, nevyhledávám jí. Ale i tak bych to auto bral. Bych mohl jít prodat to autorádio tady. Každopádně, já si myslím, že třeba ten můj Chevrolet, ten je teda víc takový jako tvrdší. Tohle to je mnohem lehčí. Neslyšíte tolik ten motor, nedělá to takový bordel. Možná je to taky tím, že si nemůžu dovolit na to šlápnout. Ale tam opravdu, když už nastartujete, tak probudíte normálně celou vesnici a dělá to teda obrovský bordel. Tak jo, takže jsem teďka zastavil a zajímalo by mě to, jaký to dělá bordel, protože jsem neměl možnost při cestě ten bordel slyšet, takže poslouchejme dobře. Má to tam, dobrý. Tak, auto máme krásně umytý. Jak mě tady může zabrat kameraman, veškerý binec od kávy, všechny poteky, co tu byly, tady ten binec, co byl, tady všechny ty fleky, všechno je krásně vyčištěný, samozřejmě, aby Honzík měl krásně čistý auto.
No a my se vydáváme na cestu, protože jdeme pořádně tohle auto otestovat. Camaro jsem ještě nikdy neřídil, už vůbec ne ve verzi SS, vlastně je to 500 koňová nesmyslná bestie. Nejsem si vůbec jistý, protože samozřejmě nemám tyhle auta nastudovaný a není to ani recenze, jestli se jedná o kompresorovou verzi, což by asi mělo. I jakože ten zátah je nesmyslný. I když musím říct, že ty pneumatiky, co na tom jsou, evidentně ještě v rámci toho, že se to dotáhlo z Ameriky, tak ty jako moc nefungujou, ale jinak to auto je neuvěřitelný. Jakože dost mě překvapuje, kam všeobecně skočil komfort Amerik. Dobře, tak asi tady. Jasme! Tak až teprve teď jsem, kámo, frajer. Já si myslím, že tohleto je sen každýho kluka. Každýho teenagera, každýho malýho kluka. Že se těší na to, až dospějou a budou moct řídit takovýhle fáro s otevřenou střechou. Když jsem byl malý, tak jsem si to taky přál. A teď se mi to tak nějak splnilo. A je, že takovýhle super fáro. A vždycky jsem si přál, abych mým nepřátelům z dětství, který mě šikanovali, abych s takovýmhle fárem zastavil a jenom na ně jako z frajeřiny jenom jako takhle zamával a odjel dál. Právě tady stojím na rovince, na uzavřený naší trati v Mladý Boleslavi nebo za Mladou Boleslaví a jdu zkusit z nuly start pořádně. Jo? Takže mám to nastavený na manuál, všechno a jdeme zkusit rozbít těch 500 koní, jak to tady v tomhle s tom opravdu těžko oděnci, protože to auto je velice těžké, takže není 500 koní jako 500 koní, je nutný se nenechat mýlit, tak jedeme pustit ven spod kapoty a kouknout se na to, jak to jede. Ty kráso. OK, tak tohle. Ty kráso. Ty vole. Já mám pocit, že to normálně, že se hážou za náma hrnce. Ty výfuky, to je opravdu zvuk, jak kdyby jsme vyhazovali, jako tohle je masakr, ale ty gumy nejsou vůbec schopní přetahovat ten výkon na vozovku. Opravdu by tomu slušely nějaký pořádný Micheliny, ale jakože toto... Tak jo, já jsem si říkal, že to auto s tou střechou a hlavně s tou barvou se mi absolutně jakoby nelíbí, jenom kvůli té barvě. Ale teď, když je sundaná ta střecha, tak na to mám úplně jiný názor. Líbí se mi o 100krát víc a už ani ta barva mi až tak nevadí. Takhle se mi to líbí strašně moc. Samozřejmě, že bych dal nějakou pěknou červenou, krvavou barvu. Ale bez té střechy se mi to líbí mnohem víc teda. A ty kola jsou prostě... Ty kola jsou neuvěřitelný. Oh, yes. Ty kokos! To je dobrá raketa tohle toto, tak to je neuvěřitelný. Musím vám říct, že tohle je fakt, jak si koupit kolotoč, na kterým jste nikdy neseděli a teď na to sednete a opravdu zjistíte, že za těch pár korun máte úplně nesmyslný zážitek, ne, že by tohle pár korun teda stálo. Ale opravdu je to jako prodloužená jízda na nějakým kolotoči. Je to fakt jakoby nesmysl. Úplně ty kokos, tak to jako... A hlavně, jak jsem mluvil o tom, že miluju krásný počasí, pěkný autíčko a jenom takhle fajnově loket z okna. A dobrou muziku samozřejmě, ale tu už si dohraju v hlavě. Tohle mám rád. Musím vám říct, že tohle auto mě hodně překvapilo na to, že to je Amerika, u které každý říká, že podvozek moc nefunguje, všechno je to takový divný, tak tohle toto auto teda rozhodně za mě do kategorie nezábavný nebo zaprděný určitě nepatří. Honzo, dávám ti jedničku s hvězdičkou,
a na, do tabulky Eziho hodnocení aut ti dávám 8 bodů z 10. Honzíku, jak jsi to užil? Já jsem si to užil moc, strašně moc a jsem překvapený, jak tohleto fáro nádherně jezdí. Když to máš možnost porovnat s Camarem, je něco, co 100% víš, že tě víc baví tady oproti Porsche? Mně se tady u Camara líbí, že dělá větší bordel. Tohleto je takový klidnější, ale jede to jak drak úplně neskutečně. Já ti musím říct, že já nejsem úplně extrémní milovník Amerik, ale velice mě překvapilo Camaro. My když jsme spolu startovali a odjížděli, tak vlastně ty jsi mi vůbec neřekl, což jsi určitě zapomněl, že to je Camaro SS. Což je vlastně úplně jako až ikonický. Já jsem samozřejmě viděl ten bodykit a všechno a byl jsem z toho nadšený, ale Camaro SS, já jsem moc rád, že si mi splnil i mě zážitek, protože já jsem vlastně v žádném Camaru nikdy nejel. V Mustangu už jo, ale v Camaru ne a musím ti říct na rovinu, že máš opravdu ostrý zboží. To ty taky. Samozřejmě, ale v tomhle tom de fakt znát tím, že je to osmiválec, není to žádný nesmyslný EcoBoost, tak jde v tom opravdu znát ta masivita, ta neuvěřitelná, ty neuvěřitelné jízdní vlastnosti, které vlastně celý se točí jenom kolem toho motoru. Ono to není až úplně určený to auto na okresky a na blbnutí na v zatáčkách, ale opravdu tam, když se na rovince tomu přitne, ještě s kombinací s těma výfukama, já upřímně nevím, to je to, co jsi říkal, že to dělá bordel, nevím, jestli jsou sériový nebo nejsou, těžko říct, to bych zacházel už moc do detailu, ale ten zvuk, projev a ta jízda toho osmiválce je neuvěřitelná. Neuvěřitelná, opravdu. Takže doufám, že jsi to užil s naším Porschákem, já teda s tvým Camarem 100%, no a my se jdeme připravit na trať, protože tě čeká velký překvapení. Honzíku, jsem moc rád, že v naší nové sezóně jsi úplně první host. A tím pádem jako úplně první host uvidíš našeho úplně nového závodňáka. Těšíš se na to? No těším. Budeš svědky něčeho opravdu neuvěřitelného. A s každou chvíli by mělo to auto vyjet. A jelikož si neumíme dát dobrý signál, tak čekáme. Honzo, řekni mi, jak se dneska máš? Mám se skvěle a hlavně jsem si tenhle den moc užil. Fakt? Tady je krásná příroda, lokec okna, peckový auto. Každopádně slyšíš už v dálce zvuk? Já mám pocit, že to bude moje auto. Ne, není. Ne? Ne, není. Je to opravdu postavený nový závodák na naší trať a už přijíždí. A je to krutý a pojď bokem. Oh yeah! Oh yeah! Woo! Oh! Hezky! Závodní auto! Přijíždí! Wow! Neuvěřitelný! Wow. Co to je vůbec? To je lepší jak Twingo, co? No to je, prosím tě, to je Peugeot. Peugeot. To je tam, kde se vyrábí, se jedí žáby. Ale je to. No a ty sedej, prosím tě, jako spolujezdec. Ano, fakt? Sedej jako spolujezdec a jdeš si projet trať. Užij si to. Ahoj. Mám se bát? Ne. Vůbec se neboj. Dobrý den, jak se do toho vstupuje, pro boha, počkejte. On se mě ptá, jestli jsem vnímal tu cestu, ale to bylo... Já jsem to měl vnímat, jo? Jo. Ty jsi to vnímal? Já to celkem tak nějak.
Já jsem se asi počural. Tak, Honzo, jsi připravený? Jsem. Výborně, já jsem si vzal k sobě už stopky, který jsem resetnul, jsi na nule, zatahuju okýnko. Výborně, a tobě přeju hodně štěstí. Díky, bro. Tak, 3, 2, 1, teď! Krása, krása, krása. Musím vám říct, že se Honza s tím opravdu bere neuvěřitelně, protože máme trať udělanou trošku jinak. Je tam i asfalt, ale zároveň i šotolina jede vlastně do terénní zóny, která je úplně na konci, z které vyjíždí a pak do finální rovinky. Takže fakt nejede vůbec špatně a my se jdeme podívat do cíle. 59,75. Já vím, že ti to asi nic neřekne stejně jako mě, ale rozhodně na tabuli prvního závodníka na nový trati s novým autem se jdeš zapsat. Yes, man! Tak, Honzo, jako musím ti říct, i když to nemám možnost s ničím porovnat, že 59,75 je super čas, gratuluju. Děkuju. Ano, porval se s tím neuvěřitelně, vůbec jsem nečekal, že to takhle chytne. Moc, já bych si to dal ještě několikrát klidně. Můžeš, až dotočím. Neboj. Nemám s tím vůbec problém. Pojď se prosím tě zapsat na naší novou kapotu, naší novou fixou. Paráda. Napiš tam prosím tě svůj čas, což bylo 0, dvojtečka. 0, dvojtečka. 59. 59. Dvojtečka, 75. A samozřejmě svoje jméno. OK. A máme pro tebe tady samozřejmě dárky. Já rád dárky. Já taky, upřímně ti musím říct, že já taky rád dárky, ale mě nikdo nikam nezve a nic mi nedává. Tak příště ti přinesu dárek. Tak díky, to bys byl hrozně hodnej. Hele, tohle toto je od našich kluků z Mivardy. Máš vodotěsnej baťoch a v něm je termotaška. Bomba. Zároveň ten baťoch se dá využít i, že do něj nasypeš led, hodíš si tam nějaký drinky a můžeš si to vzít klidně na vodu. Cokoliv, je opravdu neprodyšnej, vodotěsnej a geniální na jakýkoliv akce. Bomba, děkuju. No a tady moc, máš díky. Samozřejmě od našich kluků z Ahify celý set mycích prostředků, kterým ti řeknu úplně všechno. A to se mi zrovna hodí, protože já si hrozně rád sám. A to mám radost, auto. To mám takže radost, na to máš těším. Tady šampony, všechno, já ti ke všemu řeknu, jak máš co používat. Děkuju. Každopádně, toto ti ještě podržím, tobě ještě jednou děkuju. Já děkuju za pozvání. Byla to neskutečná sranda, neskutečná jízda, no a přátelé, my se vidíme zase příště. Všem plnou nádrž a ahoj. Lucky boy! Běžte si tam někdo sednout, já jsem toto nikdy nezažil.